Říká, že se zpomát, takovýhle díře někde. A já mám rád kopce, to ještě pro mě rozhodlo. Nemám rád rovinu, tak kopec pro mě rozhodnul, ne? A říkám, jdeme do toho. První, co jsem teda řekl manželce, říkám, ale víš co, já jsem se narodil v hospodě a v ní asi zemřu. Manželka to samý. Říkám, je to řehole, bude to možná těžký, budeme muset někdy ustoupit. Samozřejmě to několika těžký bylo, ale my jsme to přežili všecko. My jsme se nepoložili, protože je to naše, bojíme o to. Dobrý den, prvně vám musím pogratulovat k narozeninám. Všechno nejlepší a vy jste si nadělil takový krásný dárek, knihu, křest knihy a tady takovou nádhernou oslavu. Jak jste to dával dohromady? Tak knížku jsem chtěl napsat, protože jsou věci, které by měl člověk sdělit, co jsem zažil. Měli by to zaprvé moje děti, ale i některé by měl vědět. Ta historie je historie, mělo by se to na to nezapomínat. Takže to je první bod. A samozřejmě s chycem perfektní partu lidí kolem knížky. Dobře se to dělalo. Mám děti, které ten obor taky dělají, manželka to taky dělá. Ale dneska tady mám lidi pouze, který k sobě patří, si myslím, někteří. A chci, aby jsme se bavili, protože víme, jaká dneska doba je, takže jako chci. Žádný dárky, nic nechci, jenom aby jsme se krásně pobavili. Po nic jenom mi nejde. To je nádherná myšlenka. A ještě jsem se chtěla zeptat, kniha se jmenuje Sapíkův svět. Najdeme tam i vaše oblíbené pokrmy, oblíbené jídla? Tak něco se tam určitě objeví, ale samozřejmě já budu možná čtenář překvapený. Já jsem tím, že jsem musel ty hodně luxusní jídla, tak já je zase nemusím. Já miluji krupicovou kaši, chleba ze sále cibuli, obyčejný segedin, víte, jak to myslím, merňkové knedlíky. A máme ještě jednu víru v této zemi, že tady naše ženský umí krásně pít v domácnostech. Dělám s Nadějkou malinkou pořád po republice a myslím, že se můžu halda hospodských stydět. Ty ženský doma perfektně pečou a každá rodina má minimálně jedno nebo dvě velmi dobrý český jídla. A není důvod, aby jsme něco kopírovali ze světa. Žijeme, co máme tady. A když chceme něco italského, to dělá Ital, řecký, to dělá Řek, aby to byl originál. A ne napodoba. To je podle mě špatně, ale já jsem spokojený s tím, co jsem. Já jsem z Jižní Moravy. Jsem tady v Čechách taky a tady jako mám. Já dneska už se víc věnuju než ten luxusním restauracím, ten malým, protože jim chci pomoct, aby to přežili. A musím říct, že se setkám s lidma, který dřou a dělají krásnou kuchyni, ale dělají třeba jenom dvě jídla denně. Ale dělají dobrý. Kvalitní dobrý. Já nepotřebuji být mražený jídlo a zavákovaný, víte, jak to myslím. Takže to je ten rozdíl. Jako. Protože tak to bylo. Jako když jdete k mamince na oběd, tak bych já měl jít do známé restaurace. Tak to podle mě je. No. A z těch vašich oblíbených jídel, které jste jmenoval, třeba ty meruňkový knedlíky nebo krupicová kaše, najdou i hosté restaurace třeba na jiném lístku? Jahodový, meruňkový knedlíky, švestkový knedlíky, borůvkový knedlíky a pohodlé tašky. Tak moje manželka, on pochází z cukrářské rodiny. Není z Jižní Moravy, ona se narodila na Václaváku přímo, což jako, ale zvykla si na náš moravský systém a ta dělá luxusní těsta. To je totiž tam rozhodně to těsto, aby to bylo lehonky, to je ne, já nechci, aby měl napodobeninu marmelády a kilo těsta. To musí být originál, ovoce, kvalitním tak, takže on to ovládá. Takže my tady za rok prodáme takových přes 2500 tyhle moučníků. No. Tak to je úctyhodný. Ale dá to práci. To nekoupíte, to se musí dělat. No. To najdete v málo které restauraci. To máte pravdu. Nás to i živí. Takže víte co, dnešní doba, jak se bude zdražovat, tak neznamená, že
levnější surovina špatná, není špatná, ale ona dá víc práce. Udělat si steak, no tak to je hned, ale stojí velké peníze. A nemusím ho jíst denně, to je pro mě asi blbost, jo. Ale přeci udělat si i dobrý ledvinky, dobrý játra, plíčky na smetaně, segedínek dobrý, svíčkovou, ta už dá práci, to už tvrdím já. Když znám restauraci, která jí dělá dobrou, tak pro dva lidi doma bych ji nedělal, protože neušetřím a dá to celý dopoledne práci. Takže o to jako jde, takže jako, a najít si ty restaurace, který věřím, to je, všechno se zdražuje, ale posluchači mě ví jednu věc, musíte vědět, za co platíte. Ty peníze nesmí vyhozeny. Řeknu ano, stálo to třeba tolik a tolik peněz, ale já jsem si pochutnal a měl jsem celý dopoledne volno, krásný. A to je pro mě jako, tak by se měly ty restaurace dneska chovat. Samozřejmě, pak jsou restaurace, které jsou třeba jako závodní jídelna, tam je to zase něco jiného. Ale každý musí vědět, proč to dělá, jaký hosty vítá a tak to je, no. A vy jste se svým kuchařským uměním procestoval svět, vařil jste v Německu, v Rakousku, v Anglii, v Singapuru, ukazoval v Indii, ukazoval jste jim tam taky tady, snažil jste se tam propašovat třeba i ty meruňkový knedlíky. Zrovna tohle je parketa. Povidlovy tašky, meruňkový knedlíky, švestkový, to jí celý svět, že to dobře udělá. Se mi nestalo, aby to nikdy nejedli. Takže to je zrovna věc, kterou tam se nemá co splíct, jak to vidím, co jsem procestoval, celý svět jako. No samozřejmě pak jsou jídla, které jsou mezinárodní, no tak ty musíme dělat, no. Já to tady mám na zemi monarchie, abych se z toho vymontoval, protože Maďaři mají dobrou kuchyň, Rakušáci mají dobrou kuchyň, Slovinsko mělo dobrou kuchyň, tam je kus Itálie, Bavorska, to je hrozně podobný, jo. Kousek polský, kousek slovenský, takže pak mi někteří hosti říkali, no 55 to není český, ale my jsme takhle žili a to je ovlivněný, tak to je. Jo. A nejenom vy slavíte kulatiny, ale vlastně i vaše restaurace a penzion 30 let, přesně 30. Tak, co vás vlastně dovedlo sem kousek od Prahy z Jižní Moravy? Já jsem dělal celý život na Václavské náměstí, ale původem jsme z Moravy, ne v Hostinci. Měl jsem dědu a říkal vždycky, děda říkal, kuci, hospodu si otevřte, kde chcete. Když budete dělat dobře, tak lidi přijdou do prostředka lesa za vama. Tak jsem to tak měl takhle v hlavě, ale pak jsem byl ve Vídni zaměstnaný v 80. letech a ty Vídňáci všichni utíkali na víkend do těch vesnických hospod. To je, jako jak byli vystresovaní z toho města, ne, tak jako do toho utíkali. Takže mi to dalo impuls. No samozřejmě jsem to tady kupoval, protože jsem zdědil na Moravě spodu. Tam mi všichni říkali, že se zpomát. Takovýhle díře někde. A já mám rád kopce, to ještě pro mě rozhodlo. Nemám rád rovinu, tak kopec pro mě rozhodnul, ne? A říkám, jdeme do toho. První, co jsem teda řekl manželce, říkám, ale víš co, já jsem se narodil v hospodě a v ní asi zemřu. Manželka to samý. Říkám, je to řehole, bude to možná těžký, budeme muset někdy ustoupit. Samozřejmě to několika těžký bylo. Ale my jsme to přežili všecko. My jsme se nepoložili, protože je to naše, bojíme o to. Chceme to předat dětem, vnoučatům. A mám radost, pro mě už dneska peníze vůbec nemají význam. Peníze jsou pouze pro to, abych udržel chod. Já nic nepotřebuji. Ale mám radost, že mi někdo řekne, pane Sapík, stálo to za to sem jet. To je pro mě víc než peníze. To vás úplně rozumím. A ještě, když se na chviličku vrátím k té knížce, jak dlouho jste ji vlastně dávali dohromady, jak dlouho se připravovala? Rok a půl asi, no. A teďko mi teda čerstvě na světě, vy jste vlastně říkal, že jste ji dneska poprvé na chviličku držel v ruce, ještě jste ji... Neviděl, no. A máte třeba inspiraci, že byste se pustil i do další knížky? Tak já už jsem jednu knížku, já jsem vydal víc jako kuchařek, ale mám jednu knížku, kterou jsem vydal Serou pana Zmoška, teď tohle je druhá. A já myslím, že knížek kuchařský už je fakt hodně, jo. A já
co neodvařím, to nepíšu. Dneska kvanta lidí píše kuchařky a to jídlo v životě ani nevařili, nedělali. Jo? A je to kvanta lidí, je to moc pořadu, na můj vkus už je moc pořadu. Já jsem byl propagátor kuchařů, protože mě pomohli různě Gondíkovi, sourozenci. Jsme uvedli první lidi do televize, že, s tím, jako s těma pořadama, aby se o tom řemesle vůbec vědělo. Že, jo. Takže to pomohlo tomu řemeslu, to, ty kuchaři to zvedlo, jakoby, jako, že si jich začali vážit. Ale dneska si myslím, že už jako je to jako špatně, už je toho moc. A dneska už se musím bavit o tom jenom, aby ty služby odpovídaly tomu, co se vypráví. Ne, že to napíšete do knížky, do novin, ale ať je to v těch restauracích, v té rozhodnici. Tak kdybyste psala, jak se má uklízet obývák a byl tam bordel špína. Je to stejný, to přece musí být. A to je podstatný a všichni si vidíte, že ten úpadek je, protože to dělají lidi, kteří do těch oborů podle mě ani nepatří, někteří. Já bych jako s tím o hygieně o všem. Jako, to je jako je, my jsme byli vycepovaný z domova, tak já jsem nepotřeboval ani nějaké hygieniky, ne. A 51 let jsem dělal Pražský hrad, takže tam jsem byl vycepovaný úplně totálně. Tam se jelo na vteřiny, na čas, hygienu za zadkem, ne. Všecko, ale i to je dobře. Každý by to měl aspoň vidět, jo. Aspoň to měl vidět. To je zkrátka, jednou, kdo tam je za prezidenta. A dneska mi vadí, že scháníte lidi a on tam nikdo nechce dělat. Přeci je to podsta, když můžu dělat přeci na hradě pro to jedno prezident nebo premiér, mě to jedno, kdo tam je. Ale tvrdím jednu věc, Španělský sál je nejkrásnější restaurace na světě, když se prostě a dobře se navaří. A to je, má to kuchyně, má to zázemí, dneska všechno funguje. Takže jako já k tomu mám úctu a já jsem nikdy nechodil kvůli penězům. Pro mě to byla podsta celý život, že to vůbec můžu dělat. Že to můžu dělat. A scháním se k sobě lidi, aby si to vážili trošku. No. Takže tak to je, no. Ale to je pokora a to je vo všech řemeslech. To není jenom kuchařina. Přeci jako každý řemeslo, který děláte dobře, musí být nějak ohodnocený. Já musím ty lidi dobře zaplatit, já jsem vždycky můj personál dobře zaplatil, staral jsem se o ně a bral jsem jako členy rodiny. To pro mě nebyly nikdy cizí lidi. No. A víte sama, jak se vám chodí dobře do práce, když přijde tam parta, která si rozumí, všechno funguje, samozřejmě sem tam něco zahoří a to patří k životu. A nejsme urážliví, to se vypucuje, jdeme dál. Ale děláme to v zájmu ty profese, není, že by někdo někoho chtěl poškodit. Jako tak. A můj zájem vždycky byl, my jsme za 30 let se mi nestalo, že bych nedal někomu ze zaměstnanců výplatu. A vždycky jsem se snažil všem říkat, co máš. Máš barák, platíš tohle, tak pojď. Budeme dělat a já jsem bral akce, které jsem nemusel ani dělat. Kvůli ním, aby oni utáhli svoje režii. Abych jim pomohl. To jsem měl tu zázemí tady v tom, ne? Takže tak to je, no, tak to je. Doktory, všechno známí. Všichni nám šli na ruku. Bral jsem je jako rodinu, no, tak jako. Dneska už se s tím musí pomalinku loučit, přebere to Pavel, syn. Lenka taky dělá dobře. Ale zkrátka je to o slušnosti a ty hosti to poznají, ty hosti vědějí, jako musíte mít na place hezkou servírku, mladou, jednu starší, jednoho kluka, někomu se líbí ten, někomu ten, dobrý kuchař, dobrý vyčepní a ty lidi nejenom, že chodí za tím jídlem, za tím pitím, a za tím pořádkem, protože moje žena je totálně jako na pořádek. Ale chodí i za těma lidma. A to se musí vybudovat. To nemůžete udělat za týden. Proto já si jich vážím,
že se mnou dělali ty leta. Mockrát to mě je těžký, protože já jsem druhou rapl, někdy, že mi to chytne, ale už mě znají. No. Myslím si, že to je nádherná tečka na závěr. Tak bych vám ještě jednou chtěla pogratulovat. Všechno nejlepší a moc děkujeme za rozhovor. Já děkuju vám a zdravím vaše diváky.